Velká Chuchle je jednou z okrajových částí Prahy. Jejími sousedními městskými částmi jsou Malá Chuchle, Radotín, Lohkov, Slivenec a Barrandov. Velká Chuchle má 2369 obyvatel a její rozloha činí zhruba 6 km čtverečních. V jejím čele opět stojí Stanislav Resl. Dominantou Chuchle je vrch Homolka a k němu přilehlý Chuchelský háj. Velká Chuchle se nachází po obou stranách údolí, v jehož středu protéká potok Vrutice. V Chuchli jsou na mnoha místech vidět přechody v dobových vývojích. Jádrem Chuchle jsou legionářské budovy z první republiky a směrem na Hvězdárnu zástavba Mládne. A za mnou už máme druhou nejmladší zástavbu, postavenou firmou Finet před několika lety. Vybudování této zástavby zahájilo éru stěhování do Chuchle, která pokračuje až do dneška. A tady již máme nejnovější zástavbu, Vily Chuchle, která se stále ještě buduje. Za mnou jsou zahrádkářské kolonie Višňovka a Třešňovka. Zde se stýkají a již mezi nimi nevidíte hranici Chuchle a Radotín. Na území Chuchle jsou i dva větší lesy. Prvním z nich je les Amerika, nacházející se na západě. Druhým je Chuchelský háj, nacházející se na severovýchodě. Také je turisty často vyhledáván Chuchelský zookoutek, který slouží také. Chuchelská školka se nacházela v záplavovém území a tedy byla roku 2002 zaplavena. Poté se musela přestěhovat do různých náhradních objektů a v roce 2007 pro ní byla vybudována nová vlastní budova. V době stavby měla školka 4 třídy. Máme tedy od roku 1933 i základní školu. Je pojmenovaná po manželce prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka a na jejím otevření měla být přítomná i jejich dcera Alice. To se bohužel nedostavila a proto otevření muselo proběhnout bez ní. Současná 9třídná škola je zde od roku 1997. V závodišti je také v provozu střední škola dostihového sportu a jezdectví. Tato škola zde funguje od školního roku 1956-1957. Tato škola je také významná svou spoluprácí s Chuchelským závodištěm. V Chuchli je podobně jako školství hodně zastoupen i sport. Funguje zde fotbalový klub Čechoslovan Chuchle, který však má své hřiště přímo v sousedství řeky a proto je poničeno pokaždé, kdo voda stoupne. Naposled se tak stalo v roce 2013 a velmi dlouho nebylo opraveno. Nyní je však ale zase používané. V Chuchli funguje také Sokolská jednota. Pořádá pro chuchelské občany množství akcí, mezi nimi například již tradiční chuchelský masopust, který je místními hodně navštěvován. Další sportovní organizací je DTJ, jinak také dělnická tělocvičná jednota. Při DTJ je přidružen dětský atletický oddíl Atletika Chuchle, který pro děti vede Miriam Stewartová. DTJ taky každoročně zaštiťuje její závod Chuchelský přespolák, který se koná na začátku jara na loukách zvaných na Houk. Chuchle pochází i vynikající aerobik tým Chuchle, který se pravidelně účastní evropských i světových prestižních soutěží a získává na nich čelní umístění. Ve Velké Chuchli se samozřejmě nachází i kostel a hřbitov. Zdejší kostel však není, jak bývá zvykem, umístěn přímo ve městě, nýbrž v Chuchelském háji. Tento kostel je zasvěcen svatému Janu Nepomuckému a je jednou z místních památek. Další významnou památkou je Procudova vápenka. Této také náležely doly, které jsou však dnes již propadlé a jejich schody jsou zapálené se skutky. Ale internetu je v Chuchli rozsáhlé přístup k zemí, jehož návštěvu si však musí domluvit s jeho správcem. Ve Velké Chuchli se také nachází jedno z nejznámějších dostihových závodišť v naší republice. Koná se zde tradiční závod České derby. Dostihy se tady konají již od roku 1906, kdy bylo závodiště postaveno. Během první světové války se zde dostihy nekonaly, ale poté byly obnoveny a pokračovaly i během druhé světové války.
V meziválečném období se těšili i značné oblibě u prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Dostihy můžete navštívit každou neděli od 14 hodin. No, jak jsme viděli, Velká Chuchle má doopravdy co nabídnout jak svým občanům, tak i občanům z celé Prahy.